stokou. Ta paní má nějaký dlouhý nohy, nevím, co. Hezký průvod, náhodou. Tam má ale Javu, motora. To je dobrý domádo. A z MBčka a světla. To není domádo. Druhá je hustý. Tam se cpouty. Nevím. Neměli by tady jezdit. No.
listě, když je průvod. A je hotovo. A jde se na náměstí. A my jdeme na... kraje pana Jana Schillera a teď už se dočkáte dámy, na kterou určitě čekáte. Pokud dobře koukám, tak žádný jiný program neprobíhá, abychom se všichni tady mohli sejít a vidět a slyšet Marcelu Holanovou. Je to dáma, která zdobila a zdobila. By se hodilo teda, ale kde pak mám pana zvukaře? Podstanem. Kdež? Poští pora staná, prosím se zdy polikám. Je tu ráno, tak jsem zase sama s pocitem, že srdci mám rozeslán.